Tak znova Terra. Už třetí schůzka s Benem, bohužel druhou schůzku se mi nepodařilo nahrát, takže tohle je druhá schůzka, u který uplynulo asi 5 levelů na všech stranách. Vteřinku. Dobře, připojuješ se už? Já už jsem ve hře. Jo takhle, tak to já loguju toho mýho summonera. Slyšíš mě? Slyším tě, ano. Jo, super, já jsem si bral sluchátka, víš, tak proto. Jo, ideální. Řeknu ti to asi takhle, od včerejška jsem pokročil tím stylem, že jsem si vytvořil novou postavu, která má 20. level, a druhá postava, ta první, ten priest, tak má 35. Ty kráso, tebe to nějak chytlo. A to ještě nevíš, že jsi... No. Jaj. Co pa to tady po mně chce? No a co jsi si teda teď založil za postavu? Nebo za koho teď budeš hrát, abych tak nějak měl představu? Já za ninju. Jo, za ninju. Tak to jo. Kde seš? No. Teď jsem venku u kapitánů. Řekni mi... No u brány. Ale jakýho města? Jo, město. To je mohlo být Crescentia. Že jsi za level teda? Šestnáct. Stojíš furt u brány? Jo, jsem u té brány. To seš ty? Tak jo, tak jdeme na nějaký ty questy. Počkej. Tady by něco mělo být ještě. Já už to mám tady všechno tak naplněno, takže mě za tebou pomáhat ti s těma tvejma. Jo, mě to právě mapa ukazuje, že bych měl jít asi sem. Ne. Mapa mi ukazuje, že bych byl tady. Toho budeš muset dát follow. Ten po mně nic nechce. No. Tady by si s ním měl pokecat, dát follow, nebo něco jako... To bude za to. Což od to, já jsem si jak už pokecal. Třeba na to ještě nemám level. Kde máš otazník? No právě, že žádný nemám teďko nikde.
No vrátím se zpátky, tam mám jakoby na mapě vyznačený, že bych tam měl něco mít, něco asi killit, zabíjet, tak se sem podívám. Tady není vůbec nic. Ale jakože vůbec nic. You need my help? Farewell, hero. One wrong move and you're dead. You might want some backup crystals. You need something from me? No, Jel? to je jedno, tak na to kašlem a jdeme dál. Do dalšího města. Já nevidím, jak tady přejedeš, ne? Kudy, kam? Tím podle tebe. Tak zkusíme jít tudy. Počítám, že vlevo v Bluteranu jsme už byli, takže půjdeme nahoru. Jo. Tak to rozjedu na větší grafiku tohle. Že to rozjedeš na větší grafiku. Rozjedu právě jako. Mám ho. Co máš, co máš? A ty toho prísta, že mám. No jdeme dál, protože tady zase nic není. To je jenom základní mapa. Takže asi tak stejně velký. A tak až to de facto jako původní ten, no. Warcraftu. Tady by měly být... Tady být... Tam. Ne, já nad nikým otazník nemám. You get what you Tady pay si s ním for. pokecají, tady ti dají questy. Nedaj, já na to ještě nemám level. Pravděpodobně na to nemám level. To znamená, že potřebuji někde poexpit. Budeme zabíjet tady. Jo, to. Za mnou. To je málo. Jaký jsi ty level? Jo. Můžeš se dotknout, ale ono jim můžeš uhybat, ne právě. Že oni nabíjejí útoky a... to uhybat jako by... Jo, zachovat, to je healer. Ale jo, musíš třeba s tím prístem, tak... To je o něčem jiném, víte, ale to sliní už. To jako hard, jako. Jo, tak každý ten charakter má něco. Každopádně. Hele, tady mám ale zelený. říct,
Duel. Tak jo, no. Jo, ty jsi umřel, jo? Jo. No, sám jsem neumřel, ty jsi mi dost pomohl. To už jsme měli skončený duel. Ono to končí jako ve Vovku, že ti to ukončí duel, jakoby když má minimum HP, ale ty Vovka do něj praštila. těch minimum HPček ti pak zůstane. No, zůstane, no. A to, že to je zadarmo na Steamu. No dost, řekl bych. Celého světa. Tak nějak to není, tohle máš tam jako i PvP, ale tohle to je PvE server. Oni mají servery, dá se říct jako my. Máš PvE servery a PvP servery. A tady jo, po duely. Je to seklo. To by se nemělo vstávat. No neříkej. Ale ty musíš zjistit, tam někde musíš mít 100% někde odevzdat quest. Buď tady, anebo někde v té předchozí. Ne, jako já jsem měl malý level, to znamená, že tyko, jak jsem udělal jeden level, tak mě už naskočily ty lokace a ty questy jsem schopný některý z nich dokončovat teďko. Takže já jsem teďko vlastně jakoby, u cementárky jsem, kousek nad cementárkou, jestli víš, kde to je. K tomu, že jsem si vysunul flašku, až jsem si schodil hru, tak. Tak to máš na flešce. Tomu říkám vláčkování. Kolik jich potřebuju? Ale tak zelený vykřičníky asi nebudou questy, co? Jsou zónový questy. Jaký? Tam zónový questy, že jsou.
No já tady, jasně, takže za to dostávám nějaký itemy, který potom směním za něco jiného v nějakém poměru. Jasný. To je jo. Tady by to někde mělo být. A nevidím to tady. Wow. Benny kam pasivu odešel. Normálně mu to muselo spadnout. No nevadí, počkáme si tu na něj. Zatím se může vrátit zpátky. OK, takže já si ještě prohodím tady ten skill za tohleto a běžíme. Vrátím se zpátky do toho Caress Center, nebo jak se to jmenuje. A jo, tak už bych měl mít otazníček, už můžu dělat ty questy. You need my help? You need my help? Farewell, hero. You need my help? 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 For the Federation. You need my help? You need my help? You need my help? You need my help? Farewell, hero. You need my help? Ty vole, co tohle je za quest? You need my help? You need my help? For the Federation. Takže tohle je Tour de Devil, jasně, level 15, 15 přišel level 15, tady to je level 16, OK, tohle je mapit level 15, takže se podíváme, co to fakt You je. need my help? Keener Cross, jo, Tak jsem zase zpátky. Vítej zpátky in-game. Hele, tak už mám level 15. Pravděpodobně teda, ještě si to ověřím. Já mám dokonce level 17. Nevím, proč mě tohle nechtělo pustit. Tady mám... Co mám dělat? Jasně, to znamená, že musím jít za tady tím. A musím ho chránit, nesmí zemřít. Konec. Posloucháš mě? You need my help? You need my help? You need my help? Jo, to vypadá, že tenhle quest tam nějakým způsobem buglej. You need my help? You need my help? To zkusím To vyřešit, já to zkusím To teďka vyřešit. žádný quest bugle ještě nebyl, hele. Já to zkusím vyřešit, že se odlognu a zase znova naloguju.
Tak já to dělám tak, že jsem docela rozbrklý, jo, takže... Tak, a jdeme zpátky do hry. No dobré to máš to náhodou. Co říkáš? Neměla roky, byla svita, ale byla dobrá. Nevím, která ti chutnala. You need my Náhodou help? byla dobrá. You need my help? O, dobrý. You need my help? Mě zhádal se s mámou. Na tu sobotu. Dobrý, tak už jsem s ním na procházce. Super, ono tam pak dojdeš, tam zabiješ jednoho. Oku, prosím tě, hned jsem to... To jako budu muset běžet s každým. You need my help? Tak když mluvím, tak promiň. Co? Nerozumím. No, aby mě Jirka slyšel. Ty děláš na Slovanek. Přesně tak, musím Jej. mluvit hodně nahlas. Tady je ten oltář, jasně. Tak se pomodlíme. Oh. To je neuvěřitelný. Furt ještě, jo? Dobře, tak konečně jsem dostal poslední ránu. Tak jo. Jaký jsi říkal, že máš level? Ať to nemusím hledat. You need my help? You need my help? You need my help? Tyjo, místo, aby mi ty levely ubejvaly, tak mi ještě, teda ty questy ubejvaly, tak mi ještě přibývají. To už je hodně špatný. Tak já si ještě vrátím zpátky na tu cementárku a ty mezi tím můžeš dojít té cementárně. Slyšíš mě? Takže mě asi neslyšíš. A Ale seš tady teda ještě? já jsem měl... Takhle.
Já jsem právě nevěděl, než tam to. To je 6 a 6 mám tady. Jo. To tady do práce nedělám. To nedělám, přes. Dělej v sobotu. Ne, máme spolu. Jo, nějaké achievementy. Tady je 6 ještě, to dobře vidím, asi jo. Pačus. Tak. Jedna, 5, 5. Dobře, ale furt tady by mělo být něco. A ještě to je 6 a já tady 6 prostě aktivní nemám. Se podívám, to ne. Tady bych měl mít, tady to je označený něčím. To jsou zase levely. A už se připojil. To taky gratuluju. No nevím, proč mi to tady svítí. Každopádně půjdu dál. To je Fallen Soldier. A tady jsou Oblivion Wood. Deflect Flare Defender. Flare Defender, ty krása. Tady budou. To je Dragon. Nevím, co tam zkoumáš, ale jsem to zajímavě. No, hledám tady moby, který se jmenuje Fallen Defenders. A... Vím, neboj, už běžím, neboj. Potřebuju 3 ještě sundat a nějaké nemůžu najít. Tady jsou samý skupinky. Tam pak budeme muset na chvilku zrušit partu. Tady Tam máš takový jeden. A upřímně, doporučím ti, nehledej, prostě zabijej všechno, on se to nasčítá. Aha, tak to jsme říct rovnou. Jasně, on se jakoby spavne po smrti. No, prostě ty vyzabíš třeba, já nevím, plásnou 15 lidí. No a... Mezi tím prostě... Teď ti naštvu. Tak je upřímně nemůžu najít, abych pravdu řekl. Jsme v partě, tak používej partu, jsme kousek od sebe. No jo, já jsem tě nemohl najít tady, víš, v té lokaci.
Ale tak tady už to mám hotový. Takže jdu nahoru. Mhm. Tak. Tak jsem na první jako mezi zastávce. Mám počkat nebo mám jít dál? Ty mě Počkej na rozženeš. mě, já už běžím jako, ale... Mi nejde vyvolat tu. No, hurá, už mi jde vyvolat kůň. Tak, pecka. Tady už jsem taky. Vidíš mě? Mhm. Super, tak ale pokračujeme dál. Já jedu na koň. Ježišmarja. Teď mám za úkol. Jít na pláň agentů a... no prostě mám být zřejmě tady. Jo, tady pojď sem. Tak a tady je za tím kamenem. Ještě mi chybí 7. Tak tě máš zabíjet? Jo. Když rychle. A měl bych dávat poslední rány. Vlastně koukám, že nemusím, takže dobrý. Kolik tě chybí? 6. Ten... Hej. Ale musím být blízko, aby se mi to připočítalo do těch questů. Tak pojď ke mně. Jo, jsem tady. Vláčkujem. Hotovo. Dobrá práce. Tohle je nějaký RBčko? Jednou? Jestli to je nějaký RBčko, že bychom se ho zkusili sundat. Jako boss, myslíš? Jako boss, no. To je žádný není moc. Akorát teď jsem zase na místě s číslem asi 1. Jo. Tady potřebuju, to je ta tajná plánina agentů. Vím, že tady by měl být nějaký mama, s kterým si můžeš... Jo, tak asi mám. Jo, dobrý, dál. Mám i dalšího mamlase, že jo. Počítám. Jo, ten je to. Jo, tebe tady s jakýma šuterama podle mě. Je tady někde, no. Dáš mýho kamaráda. Je tu, není tu? Není to. Už počkej. No prostě ho nevidím. A nebude spíš někde tady? Jen tak mimochodem. Někde tady? A ne, kecám, pojď sem. Tady ten kámen. Normálně F-kem bys ho měl zničit.
Jo, teď jsem trošku zazmatkoval, kdeže seš? Iliana. Tady... A znič kámen. Máš? Jo, mám. Jdem dál. Pecka. Jaký jsi říkal, že máš ten level? Tady 20. To je tvůj nejnižší charakter, že jo? Jo. Tohle to sbírat nemusíš, tady z toho sbíráš esence, které jsou ti ku podivu docela govnu, maximálně na prodej, ale tak dobrý jsou. Ještě můžu přiběhnout s tím prístem, jako jestli se ti nelíbí tu ten charakter. Ne, dobrý, dáváš dobrý damage a plošnej, což je super. Já tady hledám jenom týka s otazníkem, protože by tady někde měl být, ale... Nějak... Jo, ten je někde, počkej. Je tady by měl být. To je ten tajný agent. Jo, ten je tady schovaný v křoví, debil. Jo. Tak. Tak, a teď máme za úkol zase zabíjet moby tady. No, tak to nebude tak. Tak to když tak za mnou sbírej. Tak taky asi hodím nějakou podporu. Vydává ti to? Jo. Já jenom jestli zabiju ty správný, víš. Jo, mám 5 z 10. Tady to bude větší ta baba. Šest z 10, dobrý, super. Pořád 6 z 10 teda, ale paráda. 7 z 10. 8 z 10. 9 z 10 a jdu si pro esenci. Hotovo. A quest se uzavírá tamhle. Tak tady odsaď půjdeme se potom ten, tady to zabijeme, dobrý, ale tady už se trošku... Tady odsud jdeme sem, tady se vezme quest tady, že jo, to je jasný. A dál se pokračuje tudy, ale teď nevím, jestli jdeš spolu. Jdeme spolu, dobrý? Jo, jdeme spolu, jenom tady za tebou mobky ještě. De facto běží furt. Někdo? Ne. Tady máš něco zabíjet nebo tak něco? Ne, tady mám, teď jsem na cestě, Pokecat? jo, přesně, Jo, tak pokecat, ten je tady za stromem. za stromem. Jo, ten je tady za stromem. Jo, tady. A já si musím jít pindovat klávesnici, vole. Dicanius was asking a high priestess for forgiveness. Místo jednič. He said that Tak his chci tu magic večko. wasn't strong enough to corrupt the Fey Forest. The high priestess said not to worry, that their next step would be even bigger. She ordered Dicanius to keep attacking Arcania province. Then
then they spotted me. No, je to dobrý. I ran. Tak, But To dál? not fast enough. Koukám na cinematic. Go any no, further. Tell the Primus that I tried. potom až doděláme tady ty questy a budeš mít taky 20, tak si dáme for fun, si dáme jedno PvP, dáme si, teda PvE, pardon, dáme si, nedává, To nevím. dungeon. Tady je i dungeon, to je dobrý, to nás slyším. Už jsem na ně přišel. Tak to mi ukážeš, kámo. Hamty, pojď sem, taky, pojď sem. Tak. A já dostal brňavku do nohy. Stoj chvilku. Tak, to by bylo. Teďka pojď sem. Tady by si měl tuto. Mám. No, to by bylo. Aby se ti tady nějak měla objevit? Mám. Jestli se nepletu. Mám, hotovo, nový level a všechno easy. Tak jasný, tak teďka pojď sem, tady musíš sebrat 5 struhliček, nebo 3, teďka nevím. Kolik? Ale kámo, já mám tolik nových skillů, že už se ani nevyznám v tom, co je nový a co nový není. Ono některý, nebo dost z nich nový nejsou, oni jsou jenom vylepšen. Jasný, to je jasný, to se dá Takže poznat se podle vůbec ikony. Toho se moc neboj. Co tady válíš do bytku? No vidíš, já momentálně žádný nový spely nemám. Tě. Jo, a nezapomínej si na ně dávat na některý si dávej ty glipy. Ty jsou jako taky docela fajné. Jaký glipy? Ono máš takový glipy, který když tam dáš, tak se aktivují určitý věci, jako například lepší damage a takovýhle. Jo, a ty klipy beru kde? No, normálně jak máš ten spell, tak vedle toho máš takovou ikonku a na to normálně klikneš. Máš jich jenom celý omezený počet, máš asi 4 nebo 5 jich. Jo, ale já tady ty klipy žádný nemám, abych si je tam mohl dávat. To automaticky. Aha. Ty jakoby dostáváš na vylepšení a máš určitý něco jako talenty ve Vovku třeba. Jo. Prázdno. Já jsem ninja. Ten mě baví, ten ninja. Přesně něco takového mi chybělo. Co to tady je za parádu, a mě nepozvete. Tohle je přesně něco jako Roguna. Fakt. Jak říkám, já jsem Vovku nikdy nehrál, takže nevím. Strašně zákařná svině, když to řeknu jednoduše. Kritik, vole. Ale zase zábava. Teď bych měl jít někam sem.
Ono by to zahrát teda úplně kam pryč, jako jo. Nemáš náhodou teďka na něco kliknout jen tak mimochodem? Jo, a tady z toho, co jsi sebral teďka, tak když otevřeš inventář, tak si potom můžeš vyenchantovat určitou věc. Většinou je to zbraň, kterou si pak můžeš vylepšovat. A ne, nezažral jsem si do toho. Kdo ti volá? Nikdo, koho skončil odpočet. Čeho? Odpočet času. Na relok. Na co? Na co? Na relok. Jsem hned zpátky. Proč se reloguješ? Jenom... To je složitější.